a přišel další hit ligového jara. SK Slavia Praha, SK Slovan Bratislava. Střetnutí o to důležitější, že v případě porážky by se náskok Slovanu před Spartou snížil na pouhé 2 body. A k vidění bylo skutečně všechno. Tyče a góly, ale i fauly a karty. Tu červenou dostal možná až příliš přísně bratislavský Juriga. Můžete nám říct, jak jste viděl ten zákrok? No, to byl obyčejný zákrok a rozhodce ví, co robí. Vy jste neměl žlutou kartu? Ne, ne. On ví, co robí tento zápas. Nicméně dovolte malou úvahu. Za co všechno mohou rozhodčí a za co nemůžou hráči? Hlavní rozhodčí je na trávníku sám. Proti němu je 22 hráčů, lavičky soupeřů a anonymní masa diváků. A pak stačí jeden faul, jedno upísknutí a za vše může rozhodčí. Kolik chyb a přestupků udělají během utkání hráči? Ale pojďme zase za fotbalem. Slavia sehrála v tomto utkání své nejlepší představení jara a dala zapomenout na všechny své krize a propadáky, které jí potkaly. A některé její akce, přestože neskončily brankou, opěvovaly krásu fotbalu. Pravda, i do její hry se vloudily chybičky. Ta největší skončila v její síti. Ale to byla jen krátká peripetie před grandiózním finále. I přičiněním Slavie vstoupila ligová soutěž do napínavé závěrečné fáze.